Takže čus. A je Tejchman a je to se mnou Mosták. Pojď. Čau! Takže před chvílí jsme natočili motací challenge. A teďka to nebude challenge, teďka to je taková věc, kterou budeme pravda nebo úkol, takže tato bude potřebovat kameru u sebe. Tak. Pravda nebo úkol a první jde Mosták. Takže pravda. Počkej, běž tam. Pravda. Líbila se s nějakou holkou? Jo? A s jakou ještě? Tak, mám všechny vyjmenovat. Klidně. Máme čas. Máme ještě 10 minut. Máme Jana čas. Grujerová, ale mně to přijde blbý, no tak. Jana Grujerová. Stačí křestní, aby jsme nezdržovali. Jana. Jana Grujerová, Natalie Ružáková. Říkám křestní jména. Tak dobře, Jana, Natalie, Simona, Klára. Alice? Nebo ne, to ne. Ne, to ne. To je všechno asi. Dobře, tak. Ne, počkej. Ještě Pája. Ještě Pavlína, no. Úkol. Udělej lachtana. Na zem a udělej lachtana. Ježiš, já jsem... Ano, takže. Dobrý, stačí. Tak, toto byl Mosták. První úkol, první pravda, tak. Teďka si to vezmu. Tak. A umav první, jo, úkoly. Tak řekni znova ten můj úkol. No, takže. Teďka bude pravda. Stejně jako to. Jste gay? Ne, podsač, to, co jsi stal ty mě. Aha. Líbal si nějakou holku? Jestli se nepočítá, mám, tak ne. Takže máma se nepočítá. Tak ne, nelíbal. Úkol, udělej lachtana. No, dobrý, to stačí. Tak to byl Tejchman. Takže, a teďka, pravda. Miluješ nějakou holku ze třídy? Já chodím s Natálí. Takže ano. Takže úkol. Vytáhni si triko na 5 sekund. Úplně. 1, 2, 3, 4, 5. Konec. To jsou bicáky, co? Nekoukejte na něj, holky, už má holku. Že já skoro řekl, že už máš kluka. Já nejsem gay. No. Počkejte, ještě si musím vzít bejsku. Já si vezmu brejlánky. Tak. A teď? Máte nějakou holku. Nemám ani když jsem neměl. Ještě to mě ne? Slíkni si tričko. Ne, počkej. Opakovaný záznam. Ne, nikdy jsem neměl. To je. Slíkni si tričko. Na 5 sekund! Nesplnil si úkol. Ne, na 5 sekund, ne za 5 sekund. Teda na 5 sekund. To jsou špeky, co? 1, 2, 3, 4, 5. Rychle. To je Já to tlusťo. závěru dělej, dej to pryč. Tak. To byl Tejchman. Ještě mám jeden kanál, kde natáčím s Adamem Havlíčkem. No Tychyčovi a Adamí to jsou LP. Děláme parkour. Máme FairArmy.cz. Ale nepovedlo se nám to, ale příští FairArmy asi sedeme s Adamí, to jsem tak určitě bude lepší. Tak. Pravda. Měl jsi rád nějakou holku v první třídě? Je to furt o holkách. Jo? Ne, počkej, jiná otázka. Chceš nějakou holku, kterou jsi neměl, kterou jsi tam nechodila, chtěl jsi jí? Chtěl jsem jí nebo chci? No, buď to jí chtěl, nebo chceš ještě, ale nechodil s ní nikdy. No nechodil jsem, ale chtěl
Alice mi. Alice, co? Jsi chtěla, nechodil jsi s ní. Ne, Alice ne. Buď to je Markéta Čirovská, nebo Natálie Klímová. Tak. Jestli se na to koukáte, tady ho máte. Tak. Ale ty Natálie, ty určitě ne. Ty máš nejlepšího. Navíc jaký mu schodíš. Tak. A úkol. Běž na balkón v tomhle oblečení. A musíš tam udržet 5 sekund. Takže to je lehčí. 10. Zavřenej. Vystýš za mě. Koukněte, je sníh, jak vidíte. Tak. 1, 2, 3, 4. Já už je zima. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatím zavři. Mě je zima už teď. Jsem ještě neměl ten luk. Tak a teďka to já. Nějaký holku? Teda, chtěl bys svou holku? Ne. Nějakou. Maximálně jak moji mámu. Ale to se netočí. A co paní učitelku? No určitě. Tak, jdi na ten balkon. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Podívej se jako ježíška. Tam na tom balkoně jak tak. Já vím, já už to mám dávno, já jsem se ho vyfotil. No, nejsem gay. Triko. Že to je úvodový. Jo. No, tak. A tohle je asi konec tohohle videa. Nebo, jo? Už to konec? Tak se koukejte na ty chyčový na techman.cz a na Mušťákovi LP a na Zengyho LP. Zengy už to má možná video. Čus. Na video. A čus. Budu se na vás těšit, až se budete koukat na moje. Nebylo vtipný, víš to. Nebylo to vtipný, my víme, ale nepovíme vám to nikdy. Já už to mi